Krásné odpoledne, milé děti, rodiče, prarodiče, vážení hosté. Rok se s rokem sešel a nám je velkou ctí vás po roce přivítat právě v tento den jménem města Velké Bílovice na dětském krojovaném plese ve Velkých Bílovicích. Ples zahájí svým pásmem folklorní soubor Hrozínek z mateřské školy a dětský folklorní soubor Bílovčány. Poté již tradičně zatančí moravskou besedu Velkobílovická dětská chasa. Během dnešního odpoledne budete mít možnost si zatančit se svými dětmi solo kaštánci a nebude chybět ani solo hosti. Výdej tombolí bude probíhat v restauraci kulturního domu. V tanci a poslechu vám bude hrát dechová hudba Bílovčanka s kapelníkem Vladimírem Svobodou. Pořadatelů vás moc prosíme, abyste si hlídali své ratolesti a nenarušovali tak průběh vystoupení, které si pro vás děti připravili. Poté budou mít dostatek prostoru pro volnou zábavu. Děkujeme. Z celého srdce chceme poděkovat za podporu a pomoc při organizaci tohoto plesu městu Velké Bílovice, maminkám a babičkám za to, že s láskou a ochotou vystrojili své děti a vnoučata. Všem sponzorům za štědré dary do tomboly a všem, kteří jakýmkoliv způsobem přispěli k uskutečnění tohoto plesu. Největší dík však patří právě vám, dětem, za to, kolik energie a času jste věnovali přípravě na dnešní ples. A teď vám už můžu jen dodat, přejeme vám příjemně strávené odpoledne se svými dětmi.